Tak výstava Loutky po roce nula s podtitulem České loutkářství mezi tradicí a postmodernou ukazuje, kudy se ubírá současné české loutkářství zhruba po roce 2000, jak se profiluje profesionální scéna, jak se rozvíjí a etabluje nezávislá scéna, jak to vypadá na škole, jaké produkce vznikají na studijních pracovištích a co se děje na amatérské loutkové scéně. Určitě má. Já jsem přesvědčena o tom, že loutka je nesmrtelná a ačkoliv se může upozaděvat v některých etapách, ačkoliv se může objevovat jako předmět nebo může mít nějakou zástupnou funkci, jako třeba práce s kostýmem nebo tak, tak princip oživené hmoty je po mém soudu nesmrtelný a vždycky v divadle bude. Takže záleží jenom na tom, kudy se ubírají inspirace tvůrců a podobně, ale loutky tady byly a myslím si, že budou. Máme 9 statutárních, to jest kamenných loutkových divadel a plus se po roce 89 rozšiřuje řada nezávislých souborů, které přibývají k houbě po dešti a některé už jsou poměrně etablované, třeba Buchty a loutky pracují už 18. rokem. A to už jsou takové, které jsou nějakým způsobem směrotvorné, už na ně navazují další nezávislí umělci nebo případně amatéři a jsou velmi inspirativní. Amatérská scéna u nás je unikátně poměrně početně zastoupená a řekla bych, že se ubírá takovými dvěma hlavními směry a to jsou soubory, které jedou takovou se věnují tradičnímu divadlu, hrají iluzivní divadlo, anebo jsou to potom takové spíše mladé soubory, které hledají a kolikrát jsou jejich produkce zajímavější než produkce statutárních divadel. Loutkářská chrudim má po mém soudu nezastupitelné místo v loutkářském světě a jak už jsem říkala, tak například na přehlídce přelet nad loutkářským hnízdem, která se koná v Praze, tak bývají amatéři velmi početně zastoupení. To je přehlídka, která dává prostor vlastně všem proudům, všem trendům v loutkovém divadle a ukazuje, že amatéři mají kolikrát hodně co říci. Výstava tady bude k vidění po celou dobu trvání loutkářské chrudiny.